z klubovny, z letiště serveru Games.cz se vám hlásí. My už máme vlastně letiště. Už máme, ne, my jsme letiště, že jo? My jsme letiště. Mhm. Mhm. Všichni jste letadlo, jenom my jsme letiště. Se vám hlásí Šárka Lukáš. Ahoj. Tak se to bude jmenovat asi. Šárka Lukáš na E3. Je to nadepsaný v tom, v té znělce, kterou jste viděli, která je super. Vidíte, no. To už jste viděli. Ne, jo. Ty už viděli, to bude na začátku ta znělka. Já bych ji dal na začátek. Jako, můžeme ji dát nakonec, aby to bylo ještě míň normální. Můžeme ji dát na začátek, nakonec a doprostřed úplně v nečekaném. Čeká nás let za chvíli do Paříže nejdřív. Mhm. A z Paříže do Los Angeles. To je strašný, tohle ta práce. Já nechápu, jak to může, jak se to tímhle může někdo živit, jakože za to platí. Tady chodí kolem lidi a dívají se na mě stylem jako, co to je za debilního youtubera. Já obdivuju všechny youtubery, kteří jsou schopní držet takhle to v té ruce. My máme totiž stativ v bagáži, kterou jsme už... Už jsme odbavili. Takže pak si to postavíme na stativ. Prostě budeme to mít na stativu a pokusíme se vám nějak přiblížit. Naši každodenní realitu. A tady je ten prudký střih, že a už jsme na té cestě a vyrážíme a takhle to bude vypadat. A takhle to vypadá, jo, když, se letí, ten když se letí do LA. Games.cz. Z pokojíčku Games.cz vás zdravíme v LA v čase, který je neděle, to je ten den, ne čas, ale ne, je sobota. Fakt, u nás je ještě sobota, je to večer. Pokud všechno dopadne, jak má, tak byste vlastně tohle měli vidět ve vašeho času v pondělí. Hele, nekomplikuj to, já bych to udělal simple, co nás čeká zítra. Co nás čeká v neděle. Když vy to uvidíte v pondělí. Tak. A bude to poměrně zásadní, protože... Vyrážíme společně na Microsoftí konferenci. Kde se asi budou dít velké věci, tak velký, že Sony radši letos ani se netržela s tím, že by tady něco měla. Což znamená, že počítáme s představením nového Xboxu. A taky spousty her na ten nový Xbox. Ale vlastně... A možná i na ten starý Xbox. A možná i na PCčko, protože i Microsoft teďka... tvrdí, že se zaměří na hráče. Což by bylo fajn, já obecně jedna z věcí, který se tak nejvíc jako děsím před tohle konferenci, tohle výstavu, rušení ty prezentace různých jako multiplatformních her, nebo dejme tomu, to vlastně jedno jakých, ale prostě her, který mají třeba first person pohled, ale ovládají se na gamepadu. No to nebo oni stejně na těch prezentacích to budou mít na gamepadech. To jo, ale jakože... Počítej s nějakýma klasicema myšima. No to nepočítám, ale prostě teď mluvím čistě o těch first person hrách, protože tam se vždycky potom předvede, kdo vyrostl. Samozřejmě. S myší a klasicí, jako jsem třeba já. Ale co se týče tý samotný konference Microsoftu, tak já se přiznám, že jakož to člověk, který nekoupí ani za jednu z těch platform, nebo když už tak za to písíčko, tak jsem takový v uvozovkách nezúčastněný pozorovatel, když tam se toho účastnit budu, tak se tam pokusím pozorovat něco o to třeba zajímavějšího, že můj pohled na věc nebude zakalen žádnými scestnými emocemi, bude to naprosto objektivní hodnocení toho, co tam Microsoft předvede. Tak to já budu mít teda velmi subjektivní hodnocení k Cyberpunku, který tam bude. Ale tak ten nás ještě potom čeká v nějakém... Ten nás čeká pak ještě v koncentrovanější. Protože jdeme každý trávenou dobu, takže to bude ještě takový jako zajímavý
zajímavý kontrastní nápad. Můžeme porovnávat do jakého. Prezentaci ty jdeš na Cyberpunk někdy, jestli to zadat svou. Našeho čtvrtek. To brzy, to už. Ale dobře. Ale jako, já jsem myslel, že kdyby si šla třeba v začátkem výstavy a já jdu až pátek. Ne. A to mám jako jednu z posledních věcí, jak by to bylo zajímavé to porovnávat, jakou míru entuziasmu do toho ty prezentující vnášejí. Co se týče míry entuziasmu na konferenci Microsoftu, tak já jsem se zvědavý, jestli se tam vytací, jak občas bývá dobrým zvykem s nějakými takzvanými celebritami. No, tak rozhodně počítám s Philem Spencerem, to nemůže chybět, ale takzvaný celebrity, doufám, že to bude moderovat někdo normální otáz. Já jsem myslel taky jako univerzální celebrity, no. Jo, univerzální. Jakože, který znají jiní lidi, než co přijel na E3. Jo, koho bys tam čekal? No právě, že přemýšlím, kdo by mohl být jako tváří, nebo tváří, jednou z tváří druhého Xboxu, to je, on pracovní název to má... Scarlett! Pracovní, počkej, tak takže Scarlett Johansson, je to jasný. To jasný, tak zkusíme sehnat Scarlett Johansson na rozhovor minimálně. Nebo by nás mohla pozdravit, protože naše schopnosti nutit lidi k tomu, aby někoho zdravili na kameru, jsou poměrně široký. Protože už v tom krásném letadle, kde jsem se třásl zimnicí, tak jsem se třásl zimnicí vedle chlapíka, který jsem si nejdřív bych jako typoval na někoho z Ubisoftu, ostatně ty jsi tam seděla vedle někoho z Ubisoftu. Já jsem seděla vedle pána z Ubisoftu, ale za celou cestu se mi nepodařilo zjistit, kdo to je, protože měl vytrvalé sluchátka. Tak tenhle vytrvalé sluchátka neměl, a když jsme se nějak trošku zapovídali, on teda byl jediný, který se tam staral o moje dobro, protože respektive já jsem se asi netřásl dost intenzivně, ale... Počkej, já jsem se taky staral o tvoje dobro. No tak to sám s tím se počítá, že? Jo, to je automaticky, já jsem to. Opisu práce. Kdo si říct, že mi nabízel své místo walking-a, byl takový hodnej a pak jsme nějak si chvíli povídali, jako, kam letíme a proč, se samozřejmě došlo, že letíme na E3-ku. A ukázalo se, že to je výzkumník a teď si nepamatuju jako tu specializaci, ale je to prostě nějaký, co jsem se to taky motal kolem her, nebo dejme tomu spíš než her kolem nějakých technologií. Protože se kamarádí s jiným a naším velmi oblíbeným a milým výzkumníkem, kterým je Jarda Švalch. Takže Jardovi Švalchovi to asi pošleme přímo jako... Zdravici interně, ale vlastně takhle to vypadá, když v letadle z Paříže do LA sedíte vedle někoho, kdo, s kým máte vlastně společného jako kamaráda, až nic takhle vysokého kamaráda. A šikovnýho. Švalch je hrozně vysoký. Hi Aaron, this time is my turn to record a video for you. I'm sitting just by coincidence next to Lucas and I'm sending a greeting to you. We'll see each other in Japan at Digra. Ciao, see you later. Also to Lenka. No a další člověk, kterýho jsme získali do našich úžasných video vlogy, tak mu vlastně říkáme. Nevím. Vlogy tomu asi tady říkáme, ale můžeme si tomu říkat, jak chceme. Tak to je vyloženě exkluzivita speciálně pro všechny diváky a návštěvníky čtenáře Games.cz, protože jsme měli tu možnost jet z letiště na to ubytování, kde teď jsme, s prvním nejlepším? S nejlepším řidičem Uberu v Los Angeles. A měl měl zlatou korunku. A měl nádhernou i lift, i Uber, takže on asi to zvládal nějak všecko. Ale prostě to nám řekl, bylo mi hned v první větě, že to stihnul mezi pozdravem. Pak nám to zopakoval ještě tak pětkrát v průběhu jízdy, která trvala přibližně půl hodiny, takže jsme si to zapamatovali. Nicméně takhle vypadá nejlepší řidič dělat z těch, jak jsem mu říkal, těchto služba, dělat z těch alternativních taxislužeb v LA. Hi everybody! Takže prosím vás, až budete potřebovat Uber tady nebo něco podobného, nějakou jinou službu, která nějakým způsobem vykořisťuje lepší pracovní síly, tak tady za tím pánem a zítra se teda na ten Microsoft, nevím, tam se taky svezeme nějakým taxíkem. Tam se pravděpodobně svezeme, takže vám možná zase nadělíme nějaký úžasný záběry, ježdění v mnoha proulých silnicích. Byť nicméně to tady má všechno tak nějak docela pohromadě, protože jednak hned o jednu ulici nad náma, my jsme na rohu 12. a Magnoliový, tak od 11. nahoru tam to vypadá podle mapy, že začíná korejská čtvrť. A naprosto jako se vším všude, tak tam se určitě zajdeme podívat a směrem dolů naopak je spousta úžasných mezinárodních restaurací, tam peruánská, viděl jsem tam nějakou
Dominikánskou, myslím, že to je dovednost, teda, no. Ne, myslím, že to byla Dominikánská republika. A samozřejmě i takový klasik jako Jack in the Box, kam jsme mysleli, že ještě dneska vyrazíme, protože jsme měli stop a jsme jako bojovali s intenzivním hladem, že se pamatuju správně, že jsme hladový oba nejenom já. Hlad máme, ale nakonec jsme se rozhodli radši spát, protože to je lepší. A mě navíc ještě pořád tak jako mám pocit, že ty žáby v tom břiše, respektive z té hrůzy, co se tam dělá, tak se staly žáby a nechci ty žáby úplně provokovat, protože by z toho mohlo být spousta mrzení. A to tady nikdo rozhodně nechce. Takže se uvidíme zase další den později. Měli bychom se zase zítra. No, zase zítra znova, teď vypněte nás, prosím, ať nebolí mě břicho. A měli bychom se hlásit takhle každý den, každý jakoby večer náš to natočíme a nějak prostě práce toho 8 se to zjeví na gamesáckém YouTube. Dejte to samozřejmě všechno odebírat, mrkněte se mezi časem, všechny ty další časní věci tam jsou. Jsem zvědavý, jak se... streamujou konference hezky z Prahy. No vlastně, takže oni vlastně zatímco my tam budeme, tak oni to budou živě streamovat. Tak, takže to vlastně budou vědět ještě dřív než my. Takže vlastně... Ne, to je blbost. To nedává, tak. Už by bylo složitý časový paradoxy. Na každý pátý i tímhle zdravíme a přejeme jim spoustu sil s tím ponocováním, který je ještě čeká. My právě ponocovat úplně jako dneska nechcem. Až to už nemůžu dát, já to vypnu. My jsme vlastně ponocovali navíc, protože jsme cestovali v čase, Lukáši. A to je prostě strašně vyčerpávající. Tak.